Tak uvidíte. Den, ještě jedno. Tak, moje jméno je Marek Soukup a povíme si něco o tom, jakým způsobem, nebo takhle, co jsme nasbírali za ty roky, nějaké zkušenosti ohledně odhadu pracnosti a proč si myslím, že jsou ty pracnosti spíš pracné, když jsme něco odhadovali. A proč o tom mluvím, je vidět tady na tom slajdu. Já mám vlastně za sebou kariéru v testingu a ten testing je poměrně zajímavý tím, že je na konci životního cyklu celého toho projektu, že na něj vlastně nikdy nezbyde čas, můžete odhadovat, jak chcete. Stejně se vždycky budete muset nějaký vypořádat s tím, že to budete dělat v presu a že na to rozhodně nedostanete ten čas, který jste si na začátku mysleli. A pak jsem se vlastně přes nějaké řízení kvality dostal k tomu, že dělám review projektu a starám se o projekty, které nejsou v dobré kondici. To znamená, že se velmi často setkávám s projektama, který už nemají ten čas, který by měli mít. Budget už je dávno v háji. A vlastně se jako díváme na to, proč se staly ty věci, které se staly, a jestli se tomu dalo nějakým způsobem předejít. A na základě z těch zkušeností jsem připravil takovou krátkou, asi dvouhodinovou přednášku na téma odhadu pracnosti a s vámi jsem se chtěl podělit o tom, jaký reakce vlastně z té šňůry těch jednotlivých přednášek, které jsem měl, tak jaký reakce jsem vlastně nasbíral. To znamená, určitě si nedělám ambici vám tady vyprávět o tom, jak dělat odhady, to víte velmi dobře. Ale spíš to, z čeho jsem byl malinko překvapený a co se mi naopak jako potvrdilo, když jsem tu přednášku udělal. Ta šňůra v zásadě byla nějakých 5-6 firem, většinou větších, to znamená ty úplně původní předpoklady ve chvíli, kdy jsem na tu přednášku šel a ty očekávání jako do těch klientů byly takový, že my to tady děláme, odhady máme, nemáme s tím vůbec žádný problém, máme tady na tu metodiku, všichni to samozřejmě děláme a potřebujeme si vlastně jenom potvrdit, že ty techniky, které jako používáme, tak jsou v pohodě, anebo se chceme jako nachytřit o tom, jaký ještě jiné techniky v rámci vaší zkušenosti jako používáte a jestli to třeba nedokážeme nějakým způsobem jako vylepšit. Ta šňůra těch přednášek se v podstatě nesla jakoby v duchu nějakého uvědomění si, co vůbec odhad je a co odhad není. To znamená nějakého rozdílu mezi výstřelem z břicha a kouknutím se z okna a mezi nějakým počítáním něčeho, nějakého čísla, které umím poargumentovat, když se někdo zeptá, kde jsem to číslo vzal, jak jsem k němu přišel, proč je to zrovna 150 vending. A dívali jsme se společně na přístup odhadů z pohledu dopadů do jednotlivých částí toho projektu. Koukali jsme se na nějaké základní teorie, aby jsme si vůbec rozuměli. Jsme si vysvětlovali CVBS a dívali jsme se na to, jak spolu souvisí zdroje a čas a scope. Takové ty úplné klasiky, ale přesto jsme si je potřebovali projít právě kvůli tomu, aby jsme, když potom o těch technikách budeme hovořit, tak aby jsme jako byli sladěni na nějaké teoretické bázi. Vysvětlovali jsme se, proč je strašně důležitý rozumět kontextu, když odhadujete nebo děláte velké projekty a dělá tam tým, kde analýzu odhaduje někdo úplně jiný než testing nebo vývoj, tak jak důležitý je, aby ty lidi vlastně pracovali se stejným kontextem, se stejným zadáním, aby chápali, jakým způsobem jsou ty věci propojené mezi sebou. A aby se jim nestalo to, že vlastně každý uvidí jenom tu svoji část, kterou nějakým způsobem zapouzdří, odevzdá čísla, a to nebude zajímat, co se s ním stane dál. A pak jsme si v zásadě představovali nějaký proces toho, jak by vůbec mělo dojít, nebo jak by mohlo dojít k tomu, že se sejde nějaký tým a pomocí nějakého opakovatelného postupu dospěje k tomu, že dá nějaký číslo, za který bude schopný bojovat, nebo který mu bude věřit, že by to taky mohlo být potom v průběhu toho projektu. No a v tom procesu jsou nějaké prvky toho sladění si vůbec toho zadání, proč ten odhad děláme, na co ho děláme, jak velkou pracnost vlastně chceme věnovat tomu odhadu jako takovému, protože hodně záleží na tom, co s tím číslem budeme dělat a kdo ho potřebuje a podle toho se určuje i to, kolik tomu odhadu budu věnovat času.
Dívali jsme se na to, jakým způsobem třeba připravit ten tým na to, jakým vysvětlit tu metodu, kterou k tomu budu používat, jakým stylem pracovat s různýma patičkama, který se ty lidi do toho odhadu budou dávat, jestli je tam chci, nechci a tak dále. A v zásadě potom, jakým podřídit třeba tu celý ten proces těch odhadů, kde většinou nefunguje tak, že by byli na první dobrou v pořádku. Jo? Když třeba připravujete nějakou nabídku a nějaký tým vám vlastně připravuje odhady, tak málo kdy se stane to, že by jako přiběhnul číslo a všichni zajásali a obchodník si ho napsal do nabídky a letěl ke klientu, většinou se hodně ladí to, kde se s těmi odhadama dá něco dělat, jakým způsobem snížit ty náklady, které jsou s tím projektem spojení. No a to vlastně bylo i součástí potom té části, kde jsme se bavili o obhajobě těch odhadů, to znamená ve chvíli, kdy já s tím týmem doskáču k tomu číslu, tak jakým způsobem vlastně pracovat, ať už s tím obchodníkem, nebo s tím zákazníkem, nebo s nějakým sponzorem, který mi bude to číslo jakým způsobem rozporovat. Bude se snažit zjistit za prvý, jestli to číslo je skutečně reálný, jestli já mu věřím, a za druhý se mu bude zdát nesmyslně vysoký, nebo nesmyslně podstřelený, a bude potřeba získat nějakou důvěru v to, že to číslo, které já mu ukazuju, tak je OK. To znamená, bavili jsme se o tom, jak to prezentovat, jak případně vyjednávat. No a co bylo takové celkem jako zvláštní, je, že všechny ty projektové metodiky v podstatě říkají, že máte na tom začátku, když plánujete nějaký projekt, pracovat s nějakou historií, že se máte poučit z toho, jak vám projekty běžely, a přesto, že jsou všechny ty projekty unikátní a jiný a podělají se nějakým úplně novým a speciálním způsobem, tak přesto byste v zásadě měli jakoby koukat na to, co už se jakoby stalo, a nějak to do toho odhadu zapracovat. Ale je zvláštní, že tohle se úplně moc neděje. Jo? Jakože vždycky, když se jako bavím s těmi klienty a bavíme se o tom, jestli sledují v průběhu potom toho projektu toho, jak ty jednotlivé odhadnuté části jako dopadly jako v tom průběhu, tak velká většina těch klientů to vlastně jako nedělá. No, a nebo to dělá nějak už jako později a vlastně k tomu ty data třeba nemá, tak to nějak jako sklikuje. Tak a já bych z toho teda vyndal, jako by z té šňůry, kterou jsem jako dělal, tak bych vyndal jenom ty úplně nejklíčovější věci plus nějaké to poznání toho, co jsem teda slyšel jako zpětnou vazbu zpátku. To znamená, jak už jsem říkal na tom začátku, každý tvrdí, že proces má, že to jako zná, že to ví a v podstatě si potřebuje jenom ujistit. Ale vlastně se ukázalo, že jsme se potom začali bavit o tom, jakým způsobem k těm číslům ty lidé dojdou, tak jsme zjistili, že to často neví. Že to vlastně, nebo to ví, ale neumí o tom mluvit. To znamená, že kdyby se dostali před nějakou, nevím, schvalovací komisi na projekt a měli v podstatě říct, proč zrovna ta jejich část na vývoji bude stát 25 milionů, tak mají jako problém vlastně jako říct, jak k tomu číslu došli. A že je to vlastně hrozná škoda, protože pak místo toho, aby se bavili o tom, jak k tomu číslu došli a co všechno zapracovali nebo nezapracovali do toho odhadu, tak se baví přímo o tom čísle, a nějaký ten manažer se je snaží prostě sklíznout někde na tom čísle, sundat ho dolů, a oni vlastně jakoby nemají tu argumentaci pro to. A to, co jsem si vlastně všiml, je, že se neustále opakují dokola stejné věci, jako stejné paterny. A často se vlastně ani neví, proč. Jo? Typicky jsem viděl u jedné firmy prostě odhady, kde pro test management bylo vždycky všude stejné číslo. To mě jako zaujalo, jsem se na to jako díval, a proč je tam všude stejné číslo, jak je to možný. A bylo to prostě jako zvykový právo, no, že prostě tam se dává 5 mendejů, vždycky tam bylo 5 mendejů, tak proč by tam nemělo být 5 mendejů. A proto tady mám takovou tu analogii jako s těma opičkama, že jo, co mají ten žebřík v té místnosti a nahoře je ten banán, a když ta opička leze k tomu banánu, tak všechny ty opičky postříkají tou studenou vodou, že jo, takže ty opice si zvyknou na to, že když někdo poleze pro banán, tak tu opici sundají dolů, že jo, namlátějí. A takhle se to děje tak dlouho, až se jako zvyknou na to, že se teda pro banán neleze. A ve chvíli, kdy teda pro banán už opice nalezou, tak začnou měnit v té místnosti ty jednotlivé opice. A každá ta nová opice, co tam přileze, a řekne, hele, banán, že leze tam nahoru, dostane po držce, tak pak už jako se vystřídají všechny ty opice v té místnosti. Už tam není žádná, která by věděla, proč se pro boha pro banán neleze, ale prostě se tam neleze, jakmile tam leze nová opice a chce tam vlíct, tak jde do huby. Ale už vidí proč. A tohle se děje na těch odhadech velmi často. To prostě jako věci, které jsou dané. Nikdo neví vlastně proč, ale
opakují se. Jo. Tak to byla jedna taková jakoby častá věc, kterou jsem tam jako si všimnul. A existuje na to jediný řešení, jak z toho ven, a to je jít se prostě ptát. Proč to tak je, jestli se to nedá změnit, co můžu dělat pro to, abych to přestal dělat. Tak to, co jsem si všimnul, ještě je to, že když už dokázali ti lidé vlastně přijít k tomu, že si teda našli něco počítatelného, jak počet interfejsů, počet obrazovek, počet nějakých use caseů, který tam jsou, počet test caseů, který musí udělat, tak, tak se jakoby často stalo to, že zapomněli na nějaké další věci, které s tím souvisejí. To znamená nejenom to, že já budu na tom jako pracovat, ale že to někdo jiný bude evidovat, že to někdo bude schvalovat třeba ten výstup, že někdo bude rozporovat to, co já jsem udělal. A vlastně jsem si všiml, že jakoby velmi často se jako zapomíná na to časové hledisko, že něco je samotná pracnost a něco je potom to, že já tu pracnost budu muset rozložit do nějakého času. To znamená, jestli mi vyleze, že prostě na jeden use case potřebuju jeden den a mám těch use caseů 10, takže to nebude o 10 dní a že když to budou 2 lidi, tak to nebude 2 dní, ale že se musím podívat na to, jako co se ještě bude dít potom v průběhu toho času. Stejně tak jako různá míra formalizace těch výstupů, které vlastně dělají. To znamená zase to zvykové právo toho, že u nás se to dělá nějak a nějak vypadá analýza, nějak vypadá ten dokument, který z nás jako vypadne, tak vlastně pak, když ten člověk přišel někam jinam, tak předpokládá, nebo pak, když přišel třeba do jiného projektu, tak předpokládá, že ta míra té formalizace, ten výstup bude vypadat úplně stejně a vycházel automaticky z toho, že tak to je. A docházelo k tomu, že na té druhé straně toho člověka, který ty odhady konzumoval, tak měl tu představu o tom, jak bude vypadat ten výstup úplně jiný. A místo toho, aby se chvíli zastavili a bavili se o tom, co je vlastně tím výstupem, tak se handrkovali o tom čísle, jestli to bude 5 nebo 7 nebo 10 nebo 20. Tak, jak už jsem říkal, velmi důležitý je ten kontext. Jo. To znamená, tady zase nějaké podobenství 12 slepců, který došahávají slona a vlastně každý z nich podle toho, na co zrovna šahá, na kterou část toho slona, tak vnímá vlastně něco úplně jiného. A to podobenství je jenom o tom, že ten kontext toho celého odhadu je nesmírně důležitý. Nejen z pohledu toho, pro co ten odhad dělám, to znamená, je nějaký něco jiného, je, když vlastně někdo potřebuje rychlý odhad toho, jestli budeme pracovat ještě týden, nebo jestli to dáme zítra, a je něco jiného, když mám připravit projektový plán, který bude sedět nějakou dobu, nebo který pojede na nějakou komisi. A podle toho já nějakým způsobem budu určovat, jakým způsobem ty odhady budu dělat. A proč se vlastně celá ta přednáška jmenuje pracné odhady, je z toho důvodu, že se velmi často stane, že vlastně můj nějaký zdřicha odhad, moje zkušenost toho, jak dlouho projekt poběží, dospěje úplně ke stejnému číslu, jako práce 10 lidí, kteří 2 dny zkoumají a studují nějaký dokumentace a dojdou ke stejnému číslu. Ale to neznamená, že ten můj zdřicha odhad je stejně dobrý. Protože já ho za první nikdy neoargumentuju a je to jenom můj jakoby nějaký pocit. Jo? Není to nic, na čem by se dal něco postavit. A neznamená to, že se na to tím pádem jako vykašlu na ty odhady a prostě si sežím nějakého frajera, co je strašně chytrý, podívá se z okna a řekne, jak to je. Jo? Je to sice fajn, že takového člověka mám, ale určitě na tom nemůžu stavit jednoho argumentu ani náhodou. A nejsem schopný ty odhady ani nějakým způsobem jako upravovat ve chvíli, kdy se mi změní ten scope, změní se mi nějaké podmínky, něco se z toho vyndá, něco se tam přidá. Já si prostě neumím pracovat. Tak. Bavili jsme se hodně o tom, nebo že z mýho pohledu existují v podstatě dva způsoby toho, jak k tomu číslu toho odhadu dojít. Jeden ten přístup je vlastně ten, že se podívám na budget a řeknu si, OK, tak já na to mám milion a teď ten milion nějakým způsobem utratím a rozdělím ho tu 40% na vývoj, tu 20% na testy a vlastně mi jakoby vyleze, kolik na to zhruba tak asi mám. A ten tým se vlastně dívá na to, jestli se za ty peníze v tom čase s těma zdrojema, který mají, dá stihnout to, co ten člověk potřebuje a chce.
A ten druhej, mnohem pracnější, je ten ze spoda. To znamená, že já vlastně rozdám tomu týmu to zadání a řeknu OK, začněte pracovat na tom, co všechno je potřeba udělat pro to, abyste to obráceně jako postavili nahoru. A to doporučení, které v zásadě jako zaznívá na té přednášce, je dělejte ty věci obě a porovnejte si je mezi sebou, abyste jako zjistili, že velmi rychlým odhadem, kde vlastně ten problém je. Ve chvíli, na co je to něco malýho a je to o pěti lidech, tak je to asi viditelný jako hned. Ve chvíli, kdy se budete bavit o projektu, který je třeba o roce a o nějakých, já nevím, 50 lidech, tak už to nemusí být úplně jako zjevný na první pohled a takový ten rychlej check přes ty jednotlivé oblasti může velmi pomoct. Hodně jsme se bavili o tom, jakým způsobem se pracuje s tím číslem ve chvíli, kdy ho mám. To znamená, ten odhad mám, já vím, že je to nějaké číslo a já s tím číslem potom někam běžím. Jo? Já jsem strávil hodně času tím, že jsem psal spoustu nabídek a chodil jsem do komise, kde se jakoby schvalovali ty nabídky to, aby odešli k tomu klientovi. Jo? Pravda je, že u těch klientů se tohle až zas tak moc neděje. Na druhou stranu každý má nějakou budgetovou schůzku, kde si musí obhájit, jestli ten projekt bude za nějaký peníze nebo nebude. A to, co jsem si vlastně všiml, že ty lidi mají velkou tendenci ke zkratkovitýmu a rychlému jednání o tom, jestli je 100 mandejů hodně nebo málo. Je to hodně podobný, jako když máte testing, který vám prostě řekne, že se nalezlo 100 chyb a teď se jedno vyděsí, jo? Že 100 je hodně nebo je to málo, nebo nevím. Tak tohle je podobný těch odhadů. A já říkám, nevyjednávejte nikdy o tom čísle. To číslo je jenom produkt nějaký metody. Vyjednávejte tu metodu, kterou jste k tomu číslu, jakoby k tomu odhadu použili, a bavte se o tom, jestli se má započítat taková, jo, jestli tam mám vzít v potaz to, že ten tým ještě spolu nikdy nedělal, jestli mám započítat to, že toho klienta neznám a tím pádem vůbec nevím, jak bude spolupracovat se mnou nebo nebude, že používám technologii, kterou jsem nikdy nepoužil. Tohle vyjednávejte. Jo. Vyjednávejte i to, že tam byli nějaký lidi, kteří už s tím mají nějakou zkušenost, nebo naopak to odhadovali lidi, kteří nikdy v životě ještě žádný nabídku nedělali. To jsou všechno věci, které se vyjednávat dají. To číslo jako takový, ne. A přesto, moje zkušenost je, že z 80%, klasický Pareto, z 80% lidí vlastně říkají, to je strašně moc, pojďme z toho něco vyndat. Pojďme sundat, tady na analýze mně přijde, že toho máte moc. A teď vlastně nějaký obchodník nebo nějaký manažer, který to nikdy nedělal, jenom řídí budžety a má Excel, tak vám bude říkat, jak tu analýzu máte udělat ne za měsíc, ale jak to máte udělat za 14 dní, protože je to přece jenom blbej e-shop. Ten se dá udělat za víkend, to všichni dní. Často slyším vlastně na těch zkuskách, že se to nějak potom udělá, jo? Tak to tady teďka prostě sundejte a pak to nějak udělám. To je strašně smrtící záležitost, že jo? Protože to všichni zapomenou, že se to jako domluvilo a že se to nějak udělá. On se to nějak neudělá, prostě stejně to ty lidi budou muset odmakat. A kdo jiný by to měl vědět líp, než ty lidi, kteří to budou dělat. Tak, tady v zásadě jenom taková jako jedna věc z toho procesu, my jsme jako říkali, že je důležitý i to, kdo ty odhady dělá. Že ten člověk, který dostává ty čísla, by si měl ten tým nějakým způsobem poskládat, měl by znát ty lidi, který mu ty odhady dělá. Ne vždycky je to možný, často se stává, že prostě pracuju s týmem, který jako neznám, ale já bych si ty lidi do toho týmu měl vybrat. Já bych je měl znát z pohledu toho, co mají za sebou, co umějí a jaký čísla vlastně dávají a podle toho se i nějak jako zachovat. Já jsem měl tu výhodu, že jsem pracoval jakoby ve firmě, kde na těch jednotlivých nabídkách pracovali nějaký jednotky desítek lidí a časem je samozřejmě poznáte. Jo. Ale ve chvíli, kdy vlastně dostanete zase jenom to číslo a víte, že ho dělal někdo, tam jsme to dali do oddělení Microsoftího developmentu a teď to vypadlo, tak se s tím pracuje fakt jako těžko. To jste určitě všichni zažili to, že i mezi jednotlivými vývojáři je strašně velký rozdíl v tom, jak dlouho si myslí, že budou některé věci trvat. Podle toho, jakou zkušenost mají nebo nemají, co si zažili nebo nezažili. Velkým zabijákem všech těch metod je jejich složitost a komplexita. Důležitý je si uvědomit, že čím bude složitější ten proces tvorby těch odhadů, tím díl to budete muset vysvětlovat těm lidem, oni to budou muset pochopit
To znamená, čím víc tam bude nejrůznějších podmínek toho, že za takových okolností a takovýmhle způsobem pracujete s vatičkama, tím to bude vlastně celý trvat díl a budete se dostávat do různých jako dohadů v průběhu toho odhadu o tom, kdo jak rozumí té metody. Takže čím jednodušší to celý bude, tím lepší. A v zásadě, jaký ten úplný závěr, co jsem si uvědomil, ona ta přednáška jako těch odhadech vznikla někdy před 10 rokama a mírně se jako měnila, ale to, co jsem si v průběhu té přednášky uvědomil, že já vlastně skoro v každé té oblasti vždycky říkám, no jo, teď on to ten agile vlastně dělá tak, jak se má. Jo, to znamená, když se na to jako podívám, tak velký problém je odhadovat dlouhý kusy práce. Dívat se prostě na půl roku dopředu je komplikovaný. Vždycky, když jsem měl projekt, který nebyl v dobré kondici, tak první, co jsem se snažil, je nasekat to na co nejmenší věci, aby ten tým získal zpátky důvěru v to, že umí dodávat tak, jak jako si řekne. A když jsme prostě naceňovali dvoudenní věci nebo jednodenní věci, tak to ku podivu začalo strašně rychle klapat. Jakmile jsme se dostali zase k nějakým týdnům, tak už jsme byli v háji. Jo? A to je přesně to, co jako Agile vlastně říká. Jo? Za druhý, to, že v Agile odhaduje celý ten tým, je přesně ten přístup toho kontextu, že vlastně každá ta role si tam jakoby do toho řekne ten svůj pohled. A vlastně se rovnou i na té schůzce, kde jako všichni zvedají ty kartičky, rovnou jako dostane ta zpětná vazba. Je to vlastně něco hodně podobného, co jsme před 10 rokama dělali pomocí nějakého Wideman Delphi, kde se sešla ta skupina těch lidí, kteří dělali ty odhady a handrkovali o tom, jestli je to 5 nebo 10 vendémů, tak to je vlastně to, co se dneska dělá na těch jednoduchých groupingových zkouškách, kde se hledají ten odhad ne za jednotlivý vendé, ale vlastně za komplexností dodávky toho daného týmu. A to, co je na tom úplně super, je, že je za to odpovědný ten tým, za to číslo jako takový a umí ho nějakým způsobem argumentovat. Přímo na té zkoušce se vlastně ptáte, když se někdo z toho týmu liší, proč to tak je, co tam započítal, na co jsme zapomněli, úplně skvělý. Takže berte to spíš tak jako otevření otázky, jestli to nejsou spíš teda pracní odhady, než odhady pracnosti. Ten Dilbert si myslím hovoří jasně o tom, jak vypadá praxe. Děkuju.